Tak Hranice je připojena, Proudice také, oběhnou Tužel a už čeká další startovní. A teď rychle spodat Hranici. Tak přidej, přidej, přidej. Kdybyste viděli ten zarputilý výraz, to napětí. A už máme také jednoho zraněného. Také je čas, aby hasiči naskákali do auta. Zapnou sirénu. A jeden. Záchranáři v zápěti za nimi. Nezbytný zdravotnický kufr. Tak, zapojit hranici. Teď jsem zvědav, jestli z toho skutečně vystřípne voda. No, výborně. Tak představte si, že ten domeček hoří a naši mladí hasiči v tuto chvíli uhasili. Možná i vstřísili tu zraněnou dívku trošku vody. Tak a smota. Co to čilo? Tak je potřeba všechno zařízení také uklidit, zbalit hadice, vysušit hadice. Zraněný vzdáváno, výborně, tak naši hašici vstřísili i zraněnou dívku.